Ahoj, vítej u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, jak začal příběh nepřátelství mezi Izraelem a Íránem. Co se přesně stalo a do čeho se dnešní nesmiřitelná nenávist přelije. Vrátíme se o více jak půl století zpět, kdy byly obě země ještě nejbližší přátelé v celém arabském světě a vysvětlíme si, jak funguje jedna z nejúčinnějších obranných zbraní. Pokud tě zajímají témata na mém kanálu, určitě mě začni odebírat a další obsah uvidíš jako první. A teď se prosím pohodlně usaď. Začínáme. Vracíme se do 60. let 20. století. Tehdejší Írán vedl prozápadní šáh Muhammad Rezá Pahlaví. Ten měl neoficiální přímou linku s izraelským premiérem, zejména Goldou Meirovou nebo později Icákem Rabinem. Oficiálně nebyl mezi státy navázán veřejný diplomatický vztah, protože Írán jako muslimská země nechtěl popudit své arabské sousedy, zejména Irák, Sýrii nebo Egypt. Ale neoficiálně šlo o jedno z nejintenzivnějších spojenectví v regionu. Šáh byl pravidelně informován izraelskými agenty, kteří působili skrytě přímo v Teheránu jako izraelská obchodní kancelář. Izrael nakupoval ropu z Íránu, pomáhal mu s technologiemi, zemědělstvím i vojenskou modernizací. Vznikl i společný špionážní projekt mezi Mossadem a íránskou tajnou službou Savak. Obě země částečně začaly realizovat plán na výstavbu ropovodu z Íránu do Středozemního moře, aby mohly obejít nestabilní arabské trasy. Najednou přišla dramatická změna. V Íránu začala islámská revoluce. Šáh byl svržen a k moci se dostal ajatolláh Ruhollah Chomejní, který nastolil teokratický režim. Ten byl založený na šítském islámu a radikálně se změnil pohled na svět celé země. Co je šítský islám a proč bojuje se sunity, je vlastně jednodušší, než se zdá. Úplně vše jednoduchou formou popisuji v mém druhém videu o vzniku islámu. Odkaz ti dávám do popisku. Detailně uvidíš, že jakékoliv dnešní konflikty mají základ právě při samotném vzniku, tak se prosím podívej. V Íránu se změnil i pohled na Izrael, který Chomejní označil za malého satana. Ten velký byly Spojené státy. Nový režim udělal z nenávisti k Izraeli součást své identity. Podporoval Palestinu, odmítl uznat existenci Izraele a aktivně začal financovat a vyzbrojovat skupiny proti Izraeli, zejména Hizballáh v Libanonu a později Hamas v Gaze. Tehdy začala skrytá válka, která se každým konfliktem rozrůstá dodnes. Situace se začíná vyhrocovat. Írán začal rozšiřovat svůj vliv v Iráku, Sýrii, Libanonu a Jemenu. Strategie byla postavena na tzv. Ose odporu. Jde o síť proíránských milicí a spojenců, kteří mohli ze všech stran ohrožovat Izrael. Je to Kuba, Severní Korea, Venezuela a další. Jak se žije v Severní Koreji a odkud přesně bere tahle země peníze pro svůj chod, najdeš v dalším videu. Odkaz ti dávám do popisku. Největší obavy pro celý svět však vyvolal íránský jaderný program. Izrael to přímo vnímal jako existenční hrozbu. V roce 2015 byla proto podepsána tzv. Íránská jaderná dohoda, která měla vývoj atomové bomby zpomalit. Země se celému světu zavázala, že se zbaví biologických, chemických a jaderných zbraní hromadného ničení. Tamnější jaderný program zahrnoval výzkumná centra, výzkumný reaktor, zařízení na zpracování uranu včetně 3 známých zařízení na jeho obohacování a 2 uranové doly. Výměnou za to dostali velkou příležitost. Jejich ropa se mohla začít prodávat na západě a tím mohli získat enormní příjmy. Zastavily se také západní sankce a odblokoval se majetek Íránců v zahraničí. Jenže o 3 roky později Spojené státy z této dohody vystoupily a Írán začal opět obohacovat uran. Izrael mezitím provedl desítky, možná stovky tajných operací na íránském území, od kyberútoků na jaderná zařízení až po atentáty na vědce, kteří na jaderném programu pracovali. V zákulisí se tak už dávno vedla tichá válka, která nebyla vidět. Na to, jak to přesně vypadá a co se děje při výbuchu jaderné bomby, se podívej na moje další video, kde jsem rozebral vteřinu po vteřině, co se stalo v Hirošimě. Odkaz ti dávám do popisku. Zlom nastal v říjnu 2023. Tehdy Hamas zaútočil na jižní Izrael, zabil přes 1200 lidí a unesl stovky dalších. Izrael reagoval masivní vojenskou operací v pásmu Gazy. A i když se Írán přímo nezapojil, Hamas dlouhodobě podporuje. To přimělo Izrael nejen k útokům v Gaze, ale i k rozšíření operací do Libanonu a Sýrie, kde začal ničit sklady zbraní, výcvikové tábory Hizballáhu a dalších íránských spojenců.
Napětí rostlo týden za týdnem. V dubnu 2024 Írán zaútočil přímo na izraelském území. Mělo se jednat o odvetu za izraelský útok na íránský konzulát v syrském Damašku, který měl celkem 16 obětí. Mezi nimi bylo i 7 vojáků íránských revolučních gard a 2 íránští generálové. Tehdy na odpověď Izraeli nasadili přes 300 raket a dronů. Většina z nich byla sestřelena systémem Iron Dome, který si vysvětlíme za chvíli. Izrael následně na útok odpověděl údery na iránská vojenská zařízení v provincii Isfahán. Obě strany se postupně začaly dostávat do nebezpečné spirály. Jde o velmi fascinující a jeden z nejefektivnějších protiraketových systémů na světě. Pracuje jako velmi rychlý a chytrý robotický tým, nepřetržitě sledující oblohu. V případě nepřátelského útoku propočítá trajektorii raket a rozhodne se, jestli vyšle protiraketu na zničení ve vzduchu nebo ne. Funguje v několika fázích. Srdce celého systému představuje soustava radarů. Jakmile je odpálena raketa směrem k izraelskému území, systém v řádu vteřin vypočítá rychlost, trajektorii a výšku letu. Okamžitě analyzuje, kam přesně střela dopadne. Pokud zjistí, že raketa spadne na otevřené pole, pustou oblast nebo do moře, nechá ji spadnout. Pokud zjistí, že míří do obydlené oblasti, na elektrárny, letiště nebo jiná kritická místa, okamžitě vypočítá nejlepší místo k sestřelení a dává povel k zásahu. Systém vysílá protiraketu z odpalovací baterie. Každá obsahuje až 20 střel Tamer Interceptor, což jsou inteligentní naváděné projektily, vybavené vlastním radarovým a optickým systémem, aby mohly sami během letu manévrovat. Letí více jak 2700 km za hodinu. Jakmile se Tamir přiblíží k raketě, dojde k takzvanému blízkému výbuchu. Tamir tak nepřátelskou raketu nezničí přímým nárazem, ale vzdušnou explozí vedle ní. Ačkoliv Iron Dome od svého prvního nasazení v roce 2011 funguje brilantně a zneškodnil už tisíce útoků, není všemocný. V jednu chvíli může systém zpracovávat jen desítky hrozeb najednou. Při extrémním hromadném útoku, jako jsou například stovky raket za minutu, se ale může stát, že některé rakety proniknou. Systém navíc není navržen proti balistickým raketám dlouhého doletu. Na ty má Izrael další vrstvy obrany. A samotné chytré protirakety jsou velmi drahé. Každá stojí 50 až 100 tisíc dolarů, zatímco útočná raketa Hamásu může stát třeba jen 500 dolarů. To je sice obrovský ekonomický nepoměr a z pohledu lidských životů nevyčíslitelný, ale zemi tak může masový útok levnými střelami finančně dost zatížit. Systém vyvinula izraelská firma Rafael ve spolupráci s izraelskou armádou a za silné finanční podpory Spojených států. Cílem bylo chránit izraelská města a klíčovou infrastrukturu před raketami krátkého doletu, dělostřeleckými granáty a drony. První verze byla nasazena kvůli opakovaným raketovým útokům v pásmu Gazy. Nejprve pomocí primitivních střel Qasam a později pokročilejšími raketami typu Grad nebo Fetech. Bez něj by obyvatelé v jižním Izraeli museli neustále utíkat do krytů, docházelo by k obrovským civilním ztrátám a potenciálně by nepřátelé Izraele chtěli využívat potenciálních zásahů po celé zemi. Aktuální situaci můžeš vidět ve všech médiích. Země navzájem na sebe útočí. Irán pokračuje v podpoře svých spojenců. Hizballáh na severu Izraele pravidelně pálí rakety, Hútíové v Jemenu útočí na lodě v Rudém moři a irácké milice cílí na americké základny. Izrael odpovídá nejen leteckými útoky, ale i likvidací jednotlivých vůdců skupin. V Sýrii se izraelské letectvo už prakticky usadilo. V zákulisí probíhá i informační a kybernetická válka, sabotáže, výbuchy, výpadky infrastruktury, útoky na tankery. Spojené státy stojí na straně Izraele. Evropa vyzývá ke klidu. Rusko a Čína se snaží využít chaosu k posílení vlastního vlivu. Ve hře je navíc válka, jakou Blízký východ nepamatuje ani posledních 50 let. A co si myslíš ty, jak to celé dopadne? Kdo se do války zapojí a co se podle tebe ještě stane? Napiš mi to do komentáře. A pokud se ti tohle video líbilo, pomoz mi s růstem tohoto kanálu. Dej prosím like, sdílej dál a začni mě sledovat pro další obsah. Všechna vydaná fakta najdeš v tomto playlistu. A tady jsou videa víc do hloubky.